Ahoj, vítáme vás na další zastávce našeho pořadu Cesty s chutí. Jak vidíte, nacházíme se u jednoho z největších symbolů studené války, Berlínské zdi. Aktuálně jsme v tom původním západním Berlíně, tam za zdí je ten původní východní Berlín. No ale my vám můžeme slíbit, že ochutnáme jídla z obou stran této zdi. Už se na to moc těšíme? Tak jdeme na to. Hele, Jardo, všim si tam jsou naše fotky, ne? Ne, to fakt nejsou naše fotky, to máš, ale možná by to trochu někoho svádělo. Tak jo, jdeme. Možná se vám zdá divné zmiňovat doner kebab a německou kuchyni pohromadě, ale má to svoji logiku. Právě s Berlínem je spjata novodobá historie doner kebabu. Nejčastější teorií je, že v roce 1970 jistý Kadir Nurman, turecký přistěhovalec, zde vytvořil jídlo v této podobě ve své nové restauraci poblíž berlínského nádraží Zoo, a to na začátku roku 1970. Přestože toto je nejčastější teorie, tak jistý Nevzat Salim tvrdí, že on toto jídlo vymyslel už v roce 1969 a mnozí z těch kuchařů, kteří tvrdí, že jsou autory tohoto jídla, prošli právě jeho restaurací a tam se to jídlo naučili. Jak to je, těžko říct. Nicméně, abychom v tomto sporu byli úplně spravedliví, musíme se vrátit do Turecka 19. století, kde měl první maso vrstvené a grilované na vertikálním rožně připravit kuchař jménem Hamdi z Kastamonu. Tento maso marinoval jeden den v jemně nakrájené cibuli, soli, pepři, feferonkách a kmínu. No a na konci 19. století byl kebab objeven znovu, tentokrát v tureckém městě Bursa, kde řezník Iskender Efendi namlel skopové maso, naplnil tím plátky nakrájeného masa a to celé ugriloval. Toto grilované maso potom podával do chlebové placky s rozpuštěným máslem a jogurtem. Tomuto kebabu se začalo říkat Iskender kebab a později právě ve městě Bursa vzniklo označení doner kebab. Ať už tohle skvělé jídlo vymyslel kdokoliv, tak my jsme mu samozřejmě strašně vděční. Obzvláště znáte to, když se vracíte domů nad ránem. Není nic lepšího než pořádný kebab. Tradiční kebab je jehněčí nebo hovězí, setkáte se s kuřecím nebo krůtím a v poslední době dokonce i s kebabem vepřovým. Ten sice islám zakazuje, ale výrobci se přizpůsobují poptávce. Na ty nejlepší kebaby se dneska stojí fronta i v Praze a v Berlíně je tomu nejinak. A my jsme navštívili jeden z těch nejvyhlášenějších a ještě nemají otevřeno, takže nemusíme stát frontu. Wie ihr seht, haben wir hier einen wunderschönen Dönerspieß, dort auch einen wunderschönen Spieß. Hier haben wir vegetarische Produkte. Wir sind seit 11 oder 12 Jahren hier in der Hauptstraße 133 und machen gewöhnlich und herzlich liebende Döner, meine Freunde. Schön, dass ihr da seid. Unser beliebtestes Produkt ist, wie ihr bei Halloween seht, hier unser Gemüsekebab. Das wird am meisten verkauft und ich hoffe, euch wird es gleich schmecken. So, wir machen ungefähr 1000 Kebabs am Tag und haben jeden Tag gut zu tun. 7 Tage, 11 Stunden sind wir hier von 11 Uhr bis 0 Uhr, jeden Tag mit Liebe und Freude. So, das ist Hähnchenfleisch, wird jeden Tag frisch geliefert, Salate werden frisch geliefert. Das Fleisch gehen hier rüber, Freunde. Das ist unsere Spezialsoße. Mischen das schön mit unserer vegetarischen Pfanne, weil das ist ja ein Gemüsekebab. So, damit das auch schön mundgerecht ist, schneiden wir das einmal. Dann gehen wir hier rüber, einmal zum Brot.
Und das schön aus dem Toaster raus. So, wie möchtet ihr euer Kebab haben? Which sauce do you want? All the sauces? Perfect. So. Nachdem wir die Soßen geschmiert haben, schön überall, gehen wir wieder hier rüber. Nimm von dem Fleisch. So. Schön mit dem Käse, der immer bei uns mit dabei ist. Die Zwiebeln dürfen nicht fehlen. So, die schöne Zitrone. Ein bisschen Salz für die Liebe. Und voilà, fertig ist das Produkt. No a je to moje nejoblíbenější část tohohle natáčení a to je ochutnávka. Jak vidíte, máme tu opravdu nabitý kebab, je tam spoustu masa, spousta grilované zeleniny, spousta čerstvé zeleniny, omáčky, které jsme si vybrali, my jsme si dali všechny, takže to je nejlepší. No a nezbývá, než se do toho zakousnout. Je to bomba. Domácí houska, krásně křupavá. Kombinace toho masa, sýru, čerstvá zelenina, grilovaná zelenina. Za mě to je naprosto skvělý a nemusí být ani 3 hodiny ráno, aby vám tohle chutnalo. Takže tady se určitě zastavte. Jsme v Berlíně a ochutnáváme typickou německou kuchyni. No a možná by vás mohlo překvapit, že tady na stole leží Apfelstrudel a že jsme dostali řízek. Německá kuchyně čerpala spoustu jídel z těch zahraničních kuchyní, zejména třeba z francouzské kuchyně nebo z rakouské kuchyně, která je tady právě zastoupena v těchto 2 nádherách. No a tady v Berlíně velmi často narazíte v mnoha restauracích na tyhle ty zástupce těch zahraničních kuchyní a je to už dneska pro Německo a pro Berlín typické. Takže určitě to vyzkoušejte tady a dobrou chuť. No a pojďme tu nádheru ochutnat. My jsme si objednali jeden klasický vídeňský řízek a podívejte se na to, co jsme dostali. To jako je porce pro 2 dospělé lidi, ale přesto je to teda 1 porce. Takže musím teda říct, že tohle mě dost překvapilo a já to teda ochutnám. Já musím přiznat, že jsem řízkový typ, řízky miluju. Vynikající měkoučký maso. Ještě jsme dostali tady k tomu takovou brusinkovou pastu, takže můžeme si dát brusinky a samozřejmě nezbytný citron. Takže to je taková klasika, tady k tomu bramborový salát, taky pro německou kuchyni poměrně typická záležitost. Velmi často vám budou takovýhle bramborový nebo okurkový salát tady servírovat. No a když do sebe dostanete ty 2 obrovský řízky, tak je potřeba to zajíst štrůdlem jako od babičky. Takže my jsme si tady objednali variantu, kdy nám dali vybrat ze 3 různých možností přílohy tady k téhleté dobrotě. Šlehačka, vanilková zmrzlina a nebo vanilkový krém. Takže my máme všechny 3, můžeme ochutnat a různě si nakombinovat. Tak pojďme na to. Já si dám zmrzlinu, to je taková lehká věc. Vynikající teplý štrůdl, skvělá zmrzlina. Ještě kávu a je to dokonalé.
Řízeček, štrůdl, je potřeba to něčím zapít. Čím jiným než rádlerem. To je typické nejen tedy pro rakouskou, ale i pro německou gastronomii. Rádlera si tady můžete dát všude a tady v restauraci Felix Austria nám samozřejmě naservírovali tu typickou rakouskou variantu rádleru s citronovou limonádou a s takovou speciální limonádou z bylinek, jejíž složení je údajně utajeno. Každopádně na zdraví. Výborné. Königsberger Klopse neboli královecké klopsy jsou specialitou německé kuchyně, která už podle jména pochází z Kaliningradu, dřívějšího královce. Ano, to je přesně ten královec, o kterém se nedávno vtipkovalo na sociálních sítích, že bychom ho my Češi měli znovu anektovat. Podle průzkumu z roku 2009 jde o nejznámější německé krajové jídlo. On o něm psal dokonce Erich Maria Remarque ve svých dílech, ve svých knihách. My už ho tu máme, takže se do toho můžeme pustit. Královecké klopsy jsou vlastně masové kuličky z mletého masa, nasekaných sardelí, nakrájené cibulky, namočené housky a vajíčka. Podávají se s omáčkou, která je uvařená vlastně ze zahuštěné jížky, je dochucená citronem a kapary. Tak, vyjedeme do toho. No, je to překvapivě šťavnatý. Není to jako, že by to bylo suchý mletý maso. Je to strašně plný chutí. Ježiš, to je dobrý. Úplně mě to překvapilo. Hodně tam hraje ta kyselost. Ta citronová omáčka, ty kapary. Je to, jako jestli máte rádi mletý masa, tak tohle je, to je absolutně skvělý. Tradiční přílohou k tomuhle jídlu jsou vařené brambory, posypané smaženou strouhankou. Je to velice jednoduchá příloha, ale k tomu jídlu se perfektně hodí. Mimochodem, taková perlička, v bývalé NDR se tohleto jídlo podávalo pod jménem Koch Klopsen, aby jim ten název Královec nepřipomínal ztracené území na východě. Pokud jste fanoušci mletého masa, masových kuliček, tak tohleto určitě musíte ochutnat, protože ta chuť je poměrně originální. Já jsem zatím nic podobně chutnajícího neměl. Ty kapary a citron v tom hrozně dobře hrajou tu kyselost, takže doporučuji rozhodně vyzkoušet. Senfeier, vajíčko v hořčičné omáčce, klasický německý recept, který můžeme nacházet v kuchařkách už od první poloviny 19. století. Velice zajímavé jídlo a v angličtině se pro tenhle druh jídel užívá pojmenování comfort food, nebo jídlo, při kterém se prostě cítíte dobře. Obsahuje spoustu cukru, sacharidů a to jsou jídla, která nám vařily naše babičky, aby jsme prostě byli v pohodě. So, seit vielen Jahren betreibe ich die Schöneberger Weltlaterne und 2019 habe ich sie meinem Sohn überschrieben, der das jetzt fortführt. Ich habe mich zur Ruhe gesetzt nach so vielen Jahren, darf ich das mal? Und wir bevorzugen die deutsche Küche, die typische deutsche und Berliner Küche. Und somit machen wir auch die Senfeier. Und das ist unser Favorit. Senfeier wird bei uns sehr, sehr gerne gegessen. Es ist zwar ein ganz einfaches Essen, aber es schmeckt vorzüglich. Ja, soll ich jetzt noch sagen, mit was wir das machen? Die Rezept verrate ich leider nicht. Das gibt's nicht. Jak název napovídá, jde o vařená vejce s smetanovou hořčičnou omáčkou. Tohle jídlo můžete tady v Německu nalézt v mnoha variacích. Někde se podává z brambory, někde do toho přidávají špenát, kopr. Každopádně je to velmi oblíbené jídlo, hlavně v období Velikonoc, logicky, protože umožňuje zpracovat ta vykoledovaná vajíčka. My tady sice nejsme v období Velikonoc, ale přesto tady tohle jídlo ochutnáme. Tak přátelé, máme je tady, dostali jsme 3 krásná vajíčka, tady ty brambory, o kterých jsem mluvil, že někde se to podává právě s těmi brambory, no a ta hořčičná, ten hořčičný sos. No tak se do toho vrhneme.
místní specialita, recept senf aja. Krásná vajíčka na tvrdo. Já teda miluji hořčici, takže myslím, že pro mě tohle bude jako dobrá jako věc. No, ta omáčka, to je teda luxus. Pokud máte rádi hořčici nebo tu hořčičnou chuť, tak tohle budete milovat. Třeba za mě úplně naprosto luxusní snídaně. Tohle bych mohl snídat klidně každý den. Až budete v Berlíně, tak tohle jídlo musíte vyzkoušet. Já si myslím, a to je pravda, že hned první epizoda tady z Berlína nám ukázala, kolik toho německá kuchyně může nabídnout. Vy se tedy těšte na další díly, budou opravdu nabitý, takže nezapomeňte se dívat zase za týden. Ahoj! Jestli se vám tenhle díl líbil, tak se určitě podívejte i příště. Lajkujte, sdílejte, řekněte o tom všem svým kamarádům, babičkám, dědečkům, budeme se na vás na všechny těšit. A jestli nás chcete pozvat na pivo a nepotkáme se osobně, můžete použít QR kód a nebo najdete instrukce dole pod videem. Takže příště zase na zdraví. Na zdraví.